Tak ešte mám pro vás dôchodcov krásnu historku, jak sa dá v dôchode přivydělat. Hral jsem si na dědině a šel jsem takto venku a přede mnou šla tetička a kabelin, dvě igelitky. A zafúkal větr a z jedné igelitky začaly létat tisíci koruny. Jsem mu doběhl a říkám, teď co tady blbnete? A pak se ptá, říká, teď kde jste si brala tolik peněz? A říká, Franti, já bych vám vedla fotbalového stadionu. Já mám takový plot mezi stadionem a naším barákem, který má také veliké oka. A chlapi mi tam chodí o poločase čůrat. A jako prostrčí, tak já mám také veliké zerzavé nůžky připravené. A se ptá se ho vždycky, dáš mi 1000 korun? Já říkám, teď co máte v té druhé igelice? Ona říká, nej, každý zaplatí. Tak přátelé, děkuju, můžete si ještě zatleskat, tak máme takový veselý úvod.